Ahoj přátelé a zdravíme vás z Hřenska. Ahoj. Oh yeah. Ještě jednou ahoj a zdravíme vás z českého Švýcarska. Jasně, kdyby Švýcarsko nebyl, takže nejsem schopný posudit, jestli to je fakt jako podobný. Každopádně, my potom, co jsme byli v Chorvatsku, kde jsem vám točil to video na koloběžce, tak jsme si řekli, že jsme se mohli trošku hýbat o dovolené, tak jsme vyrazili do českého Švýcarska, kde bydlíme v Hřensku a jdeme se podívat na Pravtickou bránu. A tak to bude takový ten jako sportovní vlogísek bez koloběžky, páč koloběžky sem nesmí. Ani kola na tuto část trasy. A víte, co znamená, když pes kašle, tak se snaží poutat vaši pozornost. No, každopádně z Hřenska se jezdí autobus, takový ten vláček, případně takový jakože historický autobus, kde si můžete svést za nějakých 150 korun. A pak je to asi 2,5 km k Pravtické bráně, pak to budeme zpátky a pak zase zpátky. Takže to bude takový sportovně přírodní vlogísek. Tak jdeme na to.
Tak přátelé, fantasticky jsme se najedli. Viď? Mm-hmm. Jste dobrý? Jo. Manželka si dala typický těhotenský jídlo. Co jsi dala? Smažák. Já jsem měl kindlové přezlo. Jinak pro zajímavost, když se sem vyškrábete, je to nějaký lehce přes 2,5 km, ta cesta je docela v pohodě, je to samozřejmě do kopce, ale je to v cajku, tak musíte zaplatit vstup do areálu Pravšický brány, což je 95 Kč na osobu. Pro dospělého důchodce a studenti to mají něco levnější. A aniž byste zaplatili, tak se nedostanete ani do restaurace, což je docela zajímavé, mě to je docela jako vojeb, lehkej. Ale samozřejmě asi každý se chce najít. Pak se chce podívat, že jo. Jídlo, většina jídlo stála kolem 190 Kč, smažák i krendlo vepřo, lidi vždycky zajímají ceny. Jediné, co bylo levnější, byla klobása, polévka a měli fantastický čístek s jahodama, vy? Dobrý kafe, mají Nespresso, jakože kapslák, ale za mě osobně Nespresso je moc dobrý kafe. A samozřejmě takový ty lidi, co sedí doma, dělají 13 týdnů cold breath a tyhle ty hovadiny, to asi neocení. Flat white. Flat white, no a jiný plochý bílý holky, že jo? To byla ty vidy, dva tělo, to asi byla flat white. A mimochodem tady točí Budvar, což je takový trošku asi zklamání. Když se člověk táhne 3 hodiny na sever Čech a pije k obědu Budvar, no. Ale on jako kdyby měl, že jo? Kroužek. Kroužka. Třeba 30. A ne 10. Tak. Ale ne, jako dobrý. No a teďkon tady objedeme ty vyhlídky a cestu dolů asi znát nemusíte. Jinak jeli jsme vláčkem. Vláček stojí 75 Kč. Jo, na osobu. Parkování 150 Kč. Parkování 150, takže když to necháte, musíte to zaparkovat někde zadarmo, pokud dojede vláčkem, no. Jo, jakože my jsme pracovali s tím, že dojedeme autem, půjdeme pěšky, ale jednak se nedá zaparkovat tam, kde zastaví vláček, a druhá parkování stojí jako vláček pro dvě osoby. Ano. Pes je zdarma. No, a my jdeme další vyhlídky a vy si to užijete, to naší krásnou přírodu. Stojí to za to.